vítáme vás u dalšího dílu Nového světa. Jsem tu zase já a se mnou dva profesoři Miroslav Barta a Martin Kovář. Čau kluci. Ahoj, hezký den všem. Dobré ráno. Vy, kteří se díváte na video, můžete vidět, že Mirek právě přijel z letiště. <laughs> protože má zmuchlanou košili. Jo. Tak viděte, nemusíš to komentovat, kdy jsem no to ne, přešel ale až, až lidi zjistí, budou na to koukat a budou si říkat, ten bar, tak podívej to se. Hezky to není, ale to Otcí letiště tě, děla, to není, tohle, tě děla, Tak vlá. já jsem ti teď dal historku, jak ne, se můžeš Já to uvedu na pravou míru, to letiště je úplně sekundární. Víte, o co jde, přátelé, tady oba dva starý, starý spolubojovníci se včera utořili ze řetězu, protože slavili narozeniny Karla Marxe. <laughs> A vypadají vypadaj tak, jak vypadají. Hůř než normálně. Takže takhle je ta pravda. A zatímco já jsem makal, tak oni slavili Markse. A ty jsi... Eh, oni byli včera Marksovi narození, ne? Jo. To nevíš? To nevíš? Ty, jsi, ty, jsi, ty jsi byl pod obraz, ty. Byl jsem v hospodě, to je No, tak vidíš. To je pravda. Ale tak to nevěděl jsem, že mě tam vylákali pod zámenkou. Nezapírej to, nezapírej stavíme, to. Slavíme. Martinovi do dneška z toho tešenost, nos, nos uh, krev z nosu. Já jsem včera psal newsletter na úterý o komunálních volbách v Anglii. Tak to toho nedopadlo učinu. dobře pro konzervativce. <laughs> to nedopadlo dobře. To, Rishi Sunak je teď už jako potvrzená mrtvola v podstatě. Ale viděl jsem k tomu koment přátelé Borise Johnsona. A Boris byl takový radostný, jako kdyby ty volby vyhrál. Ty předsedové těch stran obecně, a v Česku o tom víme svoje, nemají ty nástupce obecně rádi. <laughs> ale on se vrátí. Já furt si myslím, Já že jsem Johnson se vrátí. hlavní favoritky jsou ty dvě holky. Sula Brevermenová, o které jsme mluvili, bývalá ministrině vnitra a bývalá dvojnásobná první ministrině uh, obrany jako žena, uh, Peli Mordontová. Tak ale... A pak jsou takový ti jako staří veteráni jako Dominika Rapp a další. Ale Johnson jako první minister vůbec vlastně dává najevo, že jako nepokládá kariéru za ukončenou. A není to v tom jako slova smyslu, že by třeba byl ochoten vzít ministra zahraničních věcí, jako David Cameron, to je něco jiného. Jo? Když jsem včera toho Borise poslouchal, jak říkal, že to nemá leadership a že to nemá vizi pod tím sunakem a že by to chtělo celý refresh a že jako jsou lidi, kteří by věděli, jak na to. No tak uh... No, tak to je zajímavé, to bude, to bude zajímavé, ono to souvisí trochu i s tím naším dnešním tématem, no, po, po, ale počerpte. ještě, ještě, než použiju tady matku oslých můzků, abych to spojil s servandou, kterou, o který se dnes budeme bavit, vykopal jsi něco v tom Egyptě? No to běží, já jsem tam byl, jsem se vrátil, já nevím kdy, před týdnem tuším, před deseti dny, a odlítám tam zase v pátek a, já o tom nemůžu mluvit, protože jsme vázaný smlouvou s egyptskou, s egyptským ministerstvem, ale běží to, běží to, to nadmíru dobře, no, na naše očekávání. Spokojeně. Vypadá spokojeně v odpočatě, takže v té chaloupce, kde přebývá v Abusíru, se mu dařilo dobře. Ne, vidím Díval ta... jsem se na teploty, čtyřicítky nehrozej, no. Zatím. Nehrozej, a byly, ne? ne? No byly a byli, bylo to strašný, mě se nenabíjel v 10 večer telefon, že jo, ještě, jak, jak byl vyhřátý barát. Vidím tam nějakýho při faraone, jak úplně už čeká na to odhalení. Tak to jsem, zdravý, to ne, jsem Já, má, já dneska, dneska o tom vychází článek na, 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 v, v Mladé frontě, tuším, já to neviděl, měl by být a měl by to být i online, tak tam jsme dali to, co je možný říct. A to je to maximum tak uh, lidé čtěte. Jsme napnutý. Jsme a já napnutý. to teda, i když se to toho vůbec netýká, tak já to řeknu, protože taky tady máme muzikanta a tu klempíře a tak. Běžte na Džanga do kina. Na Džanga? Na Džanga, na, na Petra Jandu. Na jo, to si ale odběh teda hodně daleko od toho Egypta. Odběh? <laughs> Martin, jak se praštil do té klávesní se nosem, ale, tak... <laughs> ale přátelé, jako, jo, když teda máme typy na úvod... Tak Takže o, jako, jako si začal mluvit o faraonech, tak si vytáh Petra Jandu, jo? <laughs> Běžte na Džanga, je to výborný dokument o Jandovi, o Olympiku a taky tak trochu o nás všech, jak jsme těch 60 let žili. Běžte no, na to. Mě 45 bych chtěl říct. Stejně, kus toho spadáš. A je tam <laughs> i velmi silná spojka s Českým egyptologickým ústavem. Ty to Viděl schválně, taky? schválně. Ne, ale já znám trochu rodinný poměr. Je tam silná, a teda musím říct, jako před panem doktorem Klovou k dolu. Takže ale to tam nezasní. Nebudem to, nebudem to říkat. A to, tam nezasní. Ať si to lidi když tak najdou. Jo, tak to ani nevím. To ty to nemůžeš říct, dobrý. My ho řekneme, až skončíme. Až, skončím. až jsou trochu napjatý na posluchači. Django, já když jsem jsem jmenuje Django, jak jsem si říkal, ty, hele, že by další Tarantino. Nic. Dneska vanda, což je zajímavá, poměrně malá země, 14 milionů obyvatel, jsem se díval. A proč se o ní budeme bavit, je to, souvisí s tím, co říkal Martin o Velké Británii, protože Velká Británie uzavřela už předčasem dohodu s Servandou, že tam bude deportovat migranty. A už to vy, Martin, mi to tady napsal. A on to řekl, Martin. No, to konci. jsem neviděl. To je jedno. Nicméně uzavřela dohodu s Servandou, bude tam deportovat migranty, kde bude probíhat to azylový řízení. Už začali první z nich. Jako už začali to říct. první z nich lifrovat pryč. No, shromažďovat. Shromažďovat a pak poletějí letadlama, se vypraví. Zajímavý je, že to je model, který chce uplatňovat i Evropská unie, hledá nějakýho zájemce, teďka poměrně aktivně, kdo by se toho chopil, protože ten příliv z Británie je dost velký těch azilantů možných, nebo těch migrantů, ale příliv z Evropské unie to bude samozřejmě jako úplně jiná, jiná záležitost. Ta dohoda v Británii měla celou řadu problémů. Nakonec to asi prošlo, zdá se. parlament to schválil. Parlament to schválil, byť poměrně těsně. Soud už to asi dál rozporovat nebude. Takže to může začít. My se dostaneme k tomu, jak, jakou Rwanda má historie a proč to vlastně udělala. Ale Mirku, co ty na to říkáš? Je to řešení. Uh, teď myslíš uh, no, tu, myslíme, tu že Británii a... Pošlifrovat ty migranty vlastně ilegální, ile, abychom byli přesně ilegální, ilegální migranty? Uh, tak je to začátek určitého trendu určitě. Uh, myslím si, že Velký, Velká Británie má obrovskou výhodu v tom, že uh, furt nezapomněla svý uh, koloniální mechanismy, takže s těma zeměma. Uh, umí jednat. Uh, Vzhledem k tomu, že to jsou Britové, tak to proběhlo relativně rychle. Myslím si, že Evropská unie uh, bude potřebovat násobek času, nejen proto, že je to Evropská unie, ale i proto, že jedním z jejich členů je Belgie, která teda má v Africe. Uh, jestli uh, v Africe bylo v oblasti kolonialismu něco absolutní dno lidství, absolutní dno všeho, všech šíleností, který si umíme představit, proti člověčenství. Tak to bylo pod hlavičkou Belgie. Arvanda je toho typický příklad. Takže si myslím, že prestiž Evropy v Africe je mnohem horší než Afriky, což je obrovská nevýhoda. Britové se navíc zavázali, že v té Arvandě, která k tomu dojdeme od roku 1994, pochopitelně trpí poměrně velkým nedostatkem mužského obyvatelstva, tak Britové budou těmhle lidem, kteří většinou jsou, pokud si vybavují... Jsou to muži většinou, mužský, no, ostatní muži. Mužského pohlaví, tak bude pět let platit náklady na živobytí, to znamená ubytování a ubytování a stravu. A, a, takže určitě je to, je to minimálně zdvižený varovný prst což v případě Británie si myslím, že je velmi důležitý. Teď jsme viděli zase různé akce v Londýně, tak si myslím, že přesto, že se to nemusí primárně týkat, primárně týkat toho největšího problému, tak si myslím, že to Velkou Británii může výrazně posunout dopředu. Ono je několik důvodů, ty už si to naznačil, proč ta Rwanda na to vlastně kejvla. První, peníze, jako vždycky, prostě uh, je to poměrně velký cash, ty náklady, které je Velká Británie. Druhý nedostatek mužské populace. Třetí, uh, Rwanda je součástí Commonwealthu, což je zajímavý, protože ta historie moc britská není. Jo, ta, to je zajímavé, jo, jsem nevěděl. Jak, mi, jak Mirek uh, říkal... Od roku 2009. Jako jeden z těch nejčerstvějších, možná nejčerstvější, teďka si nejsem úplně jistý, člen Commonwealthu, což um, je logický, že, že tam hledali tu. A nikdy vlastně jiná varianta nebyla, nebo tohle byla ta preferovaná varianta, aby to byla Rwanda. A poslední čtvrtý, čtvrtý důvod je ten, že Rwanda má velké zkušenosti s, s uprchlíkama. Jejich koukal jsem i po těch válkách při těch válek je víc, dostaneme se k tomu, není to jenom ta, ta genocída v tom roce 94. Uh, je nějakých pořád 145 tisíc na území Rwandy v uprchlických táborech. K tomu ještě dodal skutečnost, že prezidentem je od roku 2000 Paul Kagame, který v roce 2015 dostal mandát až někam do roku 2034. Je velice proanglosaský, má spoustu doktorátů z amerických a britských univerzit. Rwanda z nějakých důvodů je významně podporovaná Světovým ekonomickým fórem, je tam nadace Melindy a Billa Gates. Bill Gates osobně je velký podporovatel a současný, současný Rwandy. Rwanda v roce 2023 měla ekonomický růst těsně pod 8 jo. To, by, to tady v Čechách můžeme opravdu závidět. A měl by být takovej i v těch dalších letech. Jo? Takže si myslím, že Rwanda se může stát, nebo se stává jako v Africe potom všem, co má za sebou, a přestože Belgie je chtěla vlastně vykořenit tu, taj, tu, taj, tu oblast, tak, tak si myslím, že je to takový jako africký tygr pomalu, ale jistě. Jo. Je to tak, Martine? Ty jsi ještě Nne, nemluvil. Ne, no nedávno tam byl český prezident schytal to od levice, že ten režim rovanský je všechno jenom nepěkný a levice je radikální, levice je lidskou právní organizace. Mohli by dal... to přijet říct do Rwandy. Mohli by to přijít říct do Rwandy. To Petru Pavlovi jako leco le, le, jsme k tomu řekli. Já se ještě odpichnu ty Britány, tím, čím jsem začínal, to je totiž důležité. Ten uh, problém migrační, migrační stál do značné míry za Brexitem, Byť nešlo primárně o migraci jako nebílých Britů, ale šlo hodně o příslušníky, státní příslušníky zemí jako Bulharsko, Rumunsko, Polsko, Česká republika. Ten, ten, pro, ten migrační problém v zásadě odstartoval tu, tu finální vlnu. V zásadě odstartoval Tony Blair, když otevřel dveře imigrantům do Británie a mimo jiné taky řekl, že v nich vidí potenciální elektorát pro Labour Party. To se mu, což se potvrdilo. Což se potvrdilo. Minimálně se, v Londýně. To se mu teď hodně vrací. Já jsem na to hodně myslel, když jsem si dělal poznámky k Irlandě teď o víkendu, protože minulý týden říkali jsme to 2. května se v Británii konali, pardon, omlouvám se, v Anglii, jak je člověk zvyklý, aby to říkal dobře, v Anglii se konaly místní volby do místních samozpráv. Šlo o 58 okrscích, se válčilo o 107 městských rad, včetně London Assembly londýnského schromáždění. A byla kolem toho, vyhráli to takzvaně jako nezávislí vlastně, nebo pod tu zkratku se zková skoro všechno. Uspěli lejbristi, propadla tory party, konzervativní strana. A asi jeden z nejzajímavějších výsledků je ten, že poprvé v dějinách od té doby, co byl obnoven post londýnského starosty, který mi mohlem zrušila Tečerová, tak poprvé se to někdo dokázal urvat po třetí. Asi se Sally vyhrál, vyhrál po třetí. Což vzbudilo... Suverénně. 43% ku 32% Mary Holová dostala na zánost, stejně jako předchozí kandidáti Toriovští. Uh, dejte si pozor, až si budete ty výsledky a ty komentáře číst. Často je to plné fejků a záměrných jako nepravd. Často se píše, že muslimové stojí v čele jako všech velkých anglických měst. Vůbec to není pravda. Jo? Lidi buď to neumějí číst, jenom jsou hloupí ti, co píšou ty komenty, nebo tím záměrně manipulují. Uh, já nevím, uh, o, třeba se píše starosta Birminghamu je je uh, muslim, není to pravda. Ten kluk je ze sikské rodiny, jo. Uh, a tak je, je, to, je to mnohem složitější ve skutečnosti, než se zdá, tak opatrně na ty zprávy. Když si to lidi hlavně pletou, jo. My pro ně muslim a jako no A, a, nebo, říkám, a, ne, a nebo, nebo o tom prdvědí, nebo si to pletou. Ale, že, že, se, že se Británie v důsledku legální i nelegální migrace proměňuje, je nesporný fakt. Uh, myslím, já rozumím tomu opatření rvanskému, tomu, tomu těm deportacím do Rwandy. To je cíl odradit tu, odradit tu ilegální migraci. Oni si to spolehání na to, že ti kluci si to řeknou a a znepokojí je to. nepouzdní. Ne prostě jedeš do Británie na členu a najednou ne, jsi v Rwandě. Najednou jsi v Rwandě. <laughs> tak si ale, umana, tak ale se umana, nevím, z jaký to je. Jak no, ředal. ale mimochodem, víš, zajímavý na tom? Já jsem si to jak, dačítal. jak měl tu rýmu a chtěl na Maltu a cítil se na Baltu. <laughs> jo, jo. Ale víš, co je strašně zajímavý? že ty, když tě odvezou do té Rwandy, jako toho žadatele, ono to bude složitý, protože těch lidí, kterých se to týká, ty deportace je strašný množství, tudíž se to asi nepodaří, nepodaří jako úplně uh, udělat dokonale, ale u těch nových by to tak být mělo. To je mnohem jednodušší. A zajímavý je, že ty když přiletíš teda, když tě naloží do toho letadla někde v Anglii nebo v Londýně, odvezou tě do Rwandy, tam ty můžeš požádat o azyl, které budou vyřizovat v té Rwandě. A to, co je na tomto nejzajímavější, je, že když ten azyl získáš, tak ho získáš v Rwandě. Takže zůstaneš v Rwandě jako azylant britský. Jo, tudíž tě nikdo nepoveze zpátky na ty ostrovy. To je velký rozdíl proti tomu, co třeba teď má Itálie dohodu s Albánií, kde Albánie plní jakoby roli ty italské Rwandy, ale ty, když tam požádáš o azyl jako uprchlík, a dostaneš ho, tak oni tě naloží a odvezou tě do Itálie. Otázka je, na kolik je vstřícný to azylový řízení. No, jasně, Alba, jasně. Jasný, to to bude ale... je těžký, že? Vždycky těch azylantů je, je mnohem menší, mnohem menší podíl, než... Ale pár věcí o které který třeba nevíte, jo, tak... kolik, 13,5 milionů obyvatel, 14, se kouká, o, možná 14 v Orlandě. A teď většina obyvatel se hlásí, to byste nevěřili, ke křesťanství, ke křesťanství. nebo nevěřili pro tomu, ať už ke katolicismu nebo k protestantismu. Úřední jazyk je příznačně angličtina, jo, pak francouzština, arančtina a tak dál. Pro mě, já jsem se s tím setkal vlastně s tím tématem před 30, víc než 30 lety. Moje diplomka byla německé kolonie ve východní Africe v období Bismarckova kanclerství. To je trhá, co? Mirku. Východní Afrika. To máme v knihovně ještě. Vyšlo no, to? Musím Michalovi říct, aby na náš e-shop to vyštrachal někde a namnožil. Německá koloniální politika ve východní Africe v Eře Markova kanclerství. to bylo docela zajímavý téma, nikdo se tomu nevěnoval, nikdo to, nikdo to skoro nedělal, ale Skřivan starší měl obecně práce k německé koloniální politice v Africe. Vůbec Němci si měl čtyři kolonie v Africe tehdy německou východní Afriku, německou jihozápadní Afriku, Togo a Kamerun. A e, říkám v období Bismarckova kanclerství, ale sám kancler neměl pro koloniální politiku moc pochopení. Jo, bavíme se o počátku zájmu evropských velmocí o tu oblast, kde je Rwanda. Bismarck říkal, moje Afrika leží na rýně. Ale v 80. letech se probouzela německá společnost, začaly vznikat kol. císařství už bylo, které vzniklo v roce 1871, už bylo dobře usazené, přežilo těžké ekonomické období hospodářskou krizi 70. let, zapustilo kořeny v tom, v tom Německu a začaly diskuse o případné koloniální expanze Německo patřilo mezi ty mladé koloniální velmoci, nebo mezi evropské země jako Itálie třeba, které kolonie skoro neměly. Začaly vznikat různé koloniální koloniální spolky a podobně. A taky vznikly dvě společnosti, první se jmenovala GDFK, Gesellschaft für deutsche Kolonisation, a potom druhá Deutsche Ostafrikanische Gesellschaft. hrá roli jako potrhlý megaloman, doktor Karl Peters taková legendární postava počátku německého koloniálního podnikání. A e, Němci byli první, kdo se z těch, no, nebo východní Afrika byla jedna z prvních oblastí, kam se Němci v 80. letech dostali. A e, Rwanda-Urundi, Urundi, jak se té oblasti dřív říkalo, byla německou kolonii a zůstala ji až do první světové války. Teprve v roce 1916 tam přišli Belgičani. Takže ty počátky jsou, pokud je evropský interes Orlandu, tak jsou německé. Tam je vtipný, no vtipný to moc ale uh, jak v, tahle ta koloniální politika vlastně vytrhla, protože to byly kmeny, že jo, všechno, klasika. Tady v tom případě to byly tuciové, byly to, byly to hutuové a byly to tva pygmejové, jsou pyk, to je speciální kmen. Mimochodem, pykmeju. promiň, promiň Michale, už Němci, už Němci preferovali ty tucie, zvláštní výhody jim no, jasně, jasně, výhody. ale ty jsi obsadil prostě území, o, oplotil z ho v uvozovkách, jo? mentálně z oplotil. No a tady si klasicky měl situaci, kdy, a to je důležitý pro pochopení toho konfliktu, většina byly hutuové, Menšina byly tuciové, v jich, to jsou ty tvá, to se ani nebavím, to je opravdu jedno nebo dvě procenta té populace. Ale uh, a ty si začal zvýhodňovat ty, tu menšinu, ty tucie. Tím si samozřejmě zadělal jako na problém, který trval 200 let. Jo. No, 200 ne, kecám. Kecám. 150. Ten problém trvá více jak 400 let vlastně. No, jo. A k tomu dostanu. Ty, jak, to je, a to je ten základ všeho včetně ty genocidy. Show. 7. dubna letos bylo 30 let výročí začátku genocidy, genocidy ve Rwandě, kdy bylo zavražděno podhadem na 800 tisíc až 1,2 milionů původních nebo obyvatel, obyvatel současné Rwandy kterým se říká Tuciu, kteří vlastně zaplatili za to, že od 16. století to vládali jako království až do nedávné doby. Mimochodem současný nástupce posledního vypuzeného dvanského krále žije ve Velké Británii jako civilní občan. A možná i proto vlastně tam je to velký, velký, velký pojítko. No a ten příběh připomíná svým způsobem Kaina a Abela ze starého zákona, protože Hutuové byli klasický, klasický zemědělci, Tuciové, kterých bylo podstatně míň, ale urvali vládu na tou zemí a prostě těch několik století nad vlády tam vytvořilo spoustu, spoustu vlastně negativních, negativních reakcí vůči nim, tak až do nedávna tam měli svého krále. Takže to vlastně ten v kostce, ten příběh toho velkého konfliktu, který pak odstartovala, odstartovala, ať už to bylo z jakýchkoliv důvodů, nehoda nebo uplacený letecký neštěstí 6. dubna 1994. Tam je neuvěřitelný. ty, to, to, je jako neskutečný příběh, když se na něj podíváte do historie tak tu jako říkal Mirek, jsou menšina, vládnoucí menšina, všichni je zvýhodňují, Belgičany, Němci a vládnou. Pak se to samozřejmě ve chvíli, kdy je vyhlášená nezávislost Rwandy velmi rychle změní, protože přijdou volby, Hutu je víc, takže vyhrajou a začíná, začínají problémy. Vyženou ty tucie do okolí, zejména do Burundi, to právě tady je důležitý pro kontext té nehody letecký, protože tam byl na palubě toho letadla byl prezident Rwandy i prezident Burundi. Proto to způsobilo takový bordel, protože ty Tuciové se schovávali v Burundi, kde měli svoji jako základnu a kde měli základnu hlavně pro svoji armádu, která opakovaně vlastně celý to 20. století nebo celý druhou polovinu druhou 20. Polovinu. století vtrhává a podniká invazi do Rwandy, kde žijou, ale pořád tuciové. To je jako zajímavé, že ty podnikáš invazi do země, odkud pocházíš, což jako... A to je případ i toho Kagameho. Který jo, je dneska, to je případ i toho Kagameho. Který tam byl v exilu. A když v tom roce 90 tam vtrhneš, jo, což je jako i ta poslední velká invaze, která pak vrcholí až v tom roce 94 uh, tou genocidou, tak se jim dochází k nějakým střetům na severu země, to si najdete na mapě, není to tak složitý. A vy začne se vám dařit. Ten tucium se začalo dařit, za, začali dobývat sever země a do toho přijde ta nehoda. No a jako průšvichy je, průšvich je, na cestě, přijde ta zlost, tím, že ty vidíš ty tucie, že všechno tohle zorganizovali, včetně toho, že se střelili, obvinuješ, že se střelil teror, pre, tvýho prezidenta, tak začneš jen tak vlastně pro ní zanít, jako ty jako v masovém měřítku. Jo. Ono se s tím taky nezapomíná, já to svezl jako menšina umírněných hutů. Jo, jo, jo. jo to, abychom to těch Kdo není s námi, proti nám. Přesně tak. Takže no. ten Habi Arimána, který prostě z toho 6. spad, tak to byl právě člověk, který podporoval hodně. A, a ta katastrofa mimochodem byla strašlivá taky, protože to mělo za následek obrovskou uprchlickou vlnu, dva půl, někdy dva a čtvrtě milionů lidí se uvádí. A bavíme se o zemi, když je 14 milionů teď. Jo. takže jenom abychom ten rozměr měli. Většina utekla do sousedních zemí, hlavně do Zajru, kde to způsobilo veliké komplikace vnitropoliticky, ekonomicky. Takže já myslím, že právě Rwanda a Balkán svým způsobem jsou největší katastrofy 90. let minulého století vůbec. No tam, když jsi u těch katastrof, které to způsobovalo, tak tahle ta vlastně uprchlická vlna způsobila dvě koňské války. Jo? První i druhou koňskou válku na začátku je ta uprchlická vlna, takže je vidět, jak takovýhle malý stát. Ta, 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 země je tak, nest... regiony tak nestabilní, že takovýhle drobný pohyb, Protože je drobný. To, to bylo 100 kolik to 100 milionů? jo. Statisíc, miliony. Ale když se podíváš na Sýrii, na občanskou válku, kolik byl pohyb, 4 miliony, něco takového, nevím úplně přesně, jak ta migrace je klíčová pro stabilitu těch regionů. Tady opravdu se posunulo, nevím, dejme tomu 2 miliony lidí kolem, jedné malý země, protože to je malá A nemluvíme země. jenom o a o Burundi. Přesně tak, no. mluvíme velmi obecně. Jo. A způsobíš, způsobíš jako fakt krvavou válku někde jinde, což což je jeden z těch důvodů, proč je důležitý tu migraci sledovat a, a předvídat, protože s tím, jak se přichází klimatická změna, a teď zase někdo bude říkat, jsem tam narval za každou cenu, ale je to důležitý předvídat ty pohyby a ty Britové v tomhle případě předvídají, aby si tomu předešel. Mě u toho začátku konfliktu jsme v roce 94 padá letadlo s, s tehdejším s tehdejšími prezidenty, jak Rwandy, tak Burundi. V zemi už jsou jednotky spojených, spojených národů, kterým dominují Belgičani. Potom všem, co Belgičani ve vervandě prováděli, Spojený národy tam pošlou Belgičany. Jo. To, je, to je první věc, navíc Belgičani jako od začátku taky, protože jsou zvyklí na tu monarchii, na ty krále, tak tam podporovali tu což vyvolalo, vyvolalo další jako velmi negativní, velmi, velmi negativní emoce. A když začal ten konflikt, tak a, a, a deset těch belgických modlejch přile bylo zajato, bylo, bylo zabito. tehdy tam byl šéfem těch jednotek Kanaďan Romeo Daler, který potom napsal nádhernou knížku. Já jsem si ji teda pořídil, no, nádhernou, velmi, velmi jako sugestivní narace, to je vyprávění toho konfliktu těch asi tří měsíců. Ten člověk se málem zbláznil, jo? pak se pokusil, pokusil, zabít, dneska je v čele nějaký nadace pro Rwandu a tak dále, ale a ty prostě ty ty modlý přilby byly zabitý, Daler požádal tehdejší Spojený národy, aby tam a, a poslali další jednotky a velice zajímavý je, že kdo tomu vlastně zamezil, byli američani, tehdy byl u moci, nebo v úřadě, ne u moci, v úřadě byl Clinton, který... A, myslím, na základě vlastně těch událostí, které se staly američanům v Somálsku, v Mogadišu, tak byl velký jako ty těch mezinárodních intervencí, takže modlí přelby nebyly posílený. Ale tehdy Daler žádala asi o, 2,5 dva tisíce lidí, takže k tomu nedošlo. a, a Uh, dopadlo to, jak to dopadlo, protože ty uh, modlí přilby neměly žádný mandát, bylo jich tam pár a vlastně museli nakonec v průběhu toho konfliktu opustit zemi. Jo? A vlastně zase ukořené toho, toho velkého problému mimo jiné byla Belgie. Jo? To je opravdu, když se vemu Belgický Kongo a 10 milionů povražděných místních obyvatel, když se osud Rwandy, uh, tak po každý se tam vynoří prostě Belgie. Jo? To je úplně úplně šílený jak se zpívá v, písnici písnice pražského výběru, kam stolet šlápl, tam, ne, ne, kam šlápl, tam stole tráva nerostla. No, tak to je o Belgičanech. To je o <laughs> To ještě nevěděl Michal Kocáv, když to, to skládal. Děkujeme, že jste doposlouchali Nový svět až sem. Pokud chcete slyšet i zbytek podcastu, tak tak můžete učinit na platformách Hero Hero, Gazetisto, nebo také na Patreonu, kde si můžete Nový svět koupit, třeba i v balíčku s Insiderem. My jsme opravdu strašně potěšení s klukama, kolik vás je, a, a chceme tu obrovskou podporu proměnit i, i v nějaký obsah, a v nějaké věci, které chceme přidat k Novému světu, chystáme e-shop, knižní e-shop. Trička. Trička, chystáme, Nebo i merch, jak se říká moderně. Výlety. Výlety s Martinem Kovářem. Teď bude první výlet do Londýna. Přijdou i další. Chystáme tour Nového světa. O možnosti koupit lísky vás ještě budeme informovat. Je to tak? Je to tak. Máme podle toho, jak nám hodně píšete a hodně s námi komunikujeme, za, komunikujete, za co jsme rádi, tak máme pocit, že vznikla skvělá komunita. Jo? Skvělá komunika lidí, kteří není hostejný dnešní svět a kteří za to zajímají. Každý, kdo nám pošlete názor, ať jakýkoliv, tak fakt si moc vážíme a těší nás, že to posloucháte, že tomu věnujete čas a nějaký drobný peníz. Tak děkujeme vám za to, je to radost to pro vás dělat. Co je to tak, Já nevím, co mám říct lidem, <laughs> který neznám, ale uh, rozhodně nás těší, že uh, nás posloucháte, jo, protože uh, to je velký privilegium, pokud vás zajímá, co si myslíme my tři. Takže uh, díky za to a zachovejte nám přízeň, protože jak už jste poznali, tak uh, ten svět se skutečně mění a pokud ten svět má mít šanci, tak to bude díky lidem jako jste vy, který vnímají, že je jiný, vnímají, jak se vyvíjí a co znamená, co už přestává znamenat. A pokud máme obstát, tak bez vás to nebude možný. Snažíme se být u toho. Tak, já bych to líp neřekl, Mirku. Tak my vám děkujeme a mějte se hezky. Mějte se hezky, pěkný den.